Filip Měchura pracuje u A týmu 1. FK Příbram jako kondiční trenér. Co má vůbec kondiční trenér na starosti? Ta funkce obnáší tady v tomto týmu především přípravu všech hráčů v A týmu po té kondiční stránce. Trochu tady působím jako fyzioterapeut, nebo se snažím jako pomáhat těm klukům, co to jde, i s tou finále s těmihle problémama zdravotníma, když potřebuji něco zatejpovat, nebo jsou potřeba nějaký stabilizace dělat, nějaký kompenzace, tak klukům pomáhám. Co to obnáší dál, je samozřejmě jejich kondiční přípravu, co se týče všech těch složek kondičních. Já jsem studoval vysokou školu tělesné výchovy a sportu, přímo obor sportovní a kondiční specialista. Jezdil jsem motocross, takže jsem hned po škole vlastně působil u juniorské reprezentace motocrossu a jelikož jsem hrál jako v malý do 14 let, 15 let, tak jsem hrál fotbal tady právě v tomto týmu v Příbrami. Tak jsem vlastně jako oslovil vedení klubu, jestli by neměli zájem o kondičního trenéra a shodou okolností předchozí trenér, pan Tobiáš, tak akorát scháněl nějakého kondičáka, takže jsem nastoupil vlastně u pana Tobiáše, tam jsem byl 2 měsíce na zkoušku, ta spolupráce fungovala, já jsem se sice potom zranil, takže jsem měl několika měsíční výpadek, ale při změně trenéra a vlastně nové sezóně, tak jsem nastoupil pod pana Caplára a ve finále ta spolupráce nám funguje. Sedíme si jako trenéři, sedíme si snad i jako lidi, takže to si myslím, že je velmi důležitý aspekt jakoby v téhle práci. Vždycky si musí rozumět ten kondičák s tím trenérem, musí mít stejný náhledy na tu kondiční složku a stejný názory, jo. Protože když by se diametrálně lišili, tak ta spolupráce není možná. Ten hlavní trenér je přece jenom vždycky ten šéf, co to bude řídit, co bude dávat směr tomu týmu a já když prostě budu na to koukat úplně jinak, tak ta spolupráce by nebyla možná. V jaké fázi je teď kondiční příprava vzhledem ke startu sezóny? My se připravujeme celý rok, my jsme nastolili nějaký makrocyklus, stanovili jsme si určitý cíle pro určitý hráče. A ve finále teď jenom pokračujeme v tom, na čem jsme začali pracovat už v podzimní části. Jo. Takže my jsme nastoupili do rozjetého vlaku, teď v tuhle chvíli se soustředíme hodně na individuální potřeby těch sportovců. Rozvíjíme každého sportovce jinak, takže jak jsem říkal, té práce je hodně a že bychom měli nějaký určitý cíl pro celý manšaft, to tak není.